Čau, lidi, vidím vás u nového videa, tentokrát je to Reddit. Tady ten Reddit se jmenuje Expectations versus Reality. A je to správně jako předpoklad versus realita přiložené. Takže se to můžeme podívat. Je to stejné. Jako, jo, je to stejný. Vzem tu můžete do té figury na lva. Ne jako figurina, nějaké kartonové obrázek lva, ale proč tam má ten ksicht úplně v jiných barvách, ještě tak vypadající. No. Je to blázen, co to je? Takže jako, toto je to, co si chcete koupit. Plný tady těch arašídů, nebo co to je, těch ořešků prostě. A toto vám to jde. Wow. Toto. Já bych to normálně šel reklamovat. To je hrozný. Ne. Já tady máme rovno nakliknuté. Nejlepší fotka. Jako, toto si ho třeba objednáte, banány plněný, čokoládu, řeknete si, a toto je ono. Nějaké skoro nahnílé banán, možná na něm plísej, nevím, co to sakruje. A bez té polevy, nebo co to je v tým. Nakrájený banán. Jako... Dort je lež, co? Tak to je v pohodě, ne? Ježiši, já už to vidím. Na ty měly být takový kakaový, jak kdyby něco jako svíčky by se tomu dalo říkat. A tady nic. Ten nějaký tiramisu. To je torta tiramisu. Nějaký italský tiramisu. A předpoklad versus realita. Jako, a je to ta extrémně hrozný. Co to je? A jako tady to není žádný předpoklad. Ne, to co chtěl. Ne. Family friendly. To nemůžu ukazovat. Takže. Wow. Koupíte si takový velký lepidlo, je to ta aspoň lepidlo superglu. Tady ten typek, ale měl ten rozum velký, že to prostě rozbil. Vytal z toho, co v tím bylo. A ne, to je prostě obrovská krabica a v tom takový malinký lepidlo. Jako já vážně nechápu. Někdo to někdo může udělat. Třeba všechny trávy byly roz... Tady máte příklad, jak to asi mělo vypadat, tady toto. To jsou nějaký markony a cheese. Něco syrový. Mě to být nějaký takový... Nevím. A toto dostanete. Já nevím, jak by si připadal. Nevím. Přesně to, co jsem chtěl. Ale jako... Jo, zase... Je to to samý. Co bych jako chtěl, že tam je to víc opálený, nebo co? Tam si nepomůžeš. Switch. Wow. Zkusil... O, ne! Tak... Tady máte příklad, jak to mělo vypadat. A toto, tady ten divné hnus, buď ten chlápek nebo ženská vyrobili, nebo jste někde koupili. Toto z toho mělo být, ale dopadlo to tak, to je extrémní. Alespoň tam jsou skutečné seznamové semínky, wow. Jako... To není ani... To je hrozný. Ne. Jako, mám velkou představivost, ale pod tady tím se nedá nic představit, než jak kdyby tam bylo... Ho, no. Máme zaplý. Budu to říkat pípátko, jinak mi to nejde nazvat. Family friendly. Lucky, mám jednu. Ne. To bolí.
Tady měly být asi tak dvě sušenky. Je tam za prvé jenom jedna. A ještě k tomu, tady je několik té čokolády a ještě jsou tam nějaký ty oříšky nebo něco. Ale tady není ani jeden z těch oříšků, je tam jeden kousek malinké čokolády. Kašlu na to. Takže očekávání versus reality, co? Family friendly. Zjímalo by mě. To bolí. Objednáte si prostě, nevím. No prostě, rodiče, abyste to pochopili, rodiče mu koupili suvenýr. A tak jako taky ten předpoklad, ale jako zase si nemůže stěžovat, chybí mu tam jenom jeden ten zelený, jako. Ten nic. Ach, můj bože, co to je? Zabijte to, než se to rozmnoží. Co to je? Kdo co s tím udělal? Co to je? To by byl nějaký perníček. Něco, to, ne, to není. Já jsem dostal svůj nový kamuflážní pouzdro. A jo, to je takový fake. Tady se ještě další. Tak jdeme na další. Reddit. Ne, oni vážně do toho nedali ani trochu. Ani aby tam byla aspoň malinečko ty čokolády. Ani to ne. Prostě daj tam nějaké, daj ten. Twixie se to jmenuje. Daj tam ani ne minimum té čokolády. 0% čokolády a tady to dají tak krásně té čokolády. To bolí. Ne. Jdeme dál. Pokaždé, když sněží. Co? Ach, můj bože! Kašlu na ně. Jako real. Oni vytvořili ze sněhu psa. Aby si tam ten pes, co na té fotce, nepřipadal, že je sám. Ach můj bože, taková kravina. Bez komentáře. To bolí. To bude asi nějaká, nevím, sírová houska nebo něco. Tady je tolik síru. Ale tady nic. Cvičení s houpačkou. Jak to může dopadnout? A jo, to znám. A tady ty dvě baby tu jdu tu trefit do držky. Proč se tady toto vůbec pokouší, jo? Jak to má vypadat? To je jako borec. To je cvičení, ale... Tady to má aspoň nějakou snahu. A ta druhá, ta tam prostě stojí a smířila s svým osudem, že prostě ji to vrazí do hlavy. Ach, můj bože, co to je? Fuj. Pěkné sušenky. A jo, to je úplně to samý. American cookies. Kupujte. Čokoládový croissant. Tak jako zase si nestěžuj. Čokoládu tam máš, ale jako je to vážně fail. Tady není nic, tady je aspoň ale trocha, jako tam je to hodně. Ale nestěžuj si, budeš to aspoň něco. Co máme tady? Já jako nevím. Dostane takovou velkou krabicu. Jo, řekne si, velká pizza, konečně si na něčím pochutnám. Dobrý. Teďka to otevřete. Je tam jenom malinko salámu. Jenom do půlky je tam salámu, zbytek tam salám není. A ještě krabice, že by z ní vlezly dvě. Co, Severní Korea ukázala záběry filmu Disney, zatímco ženy zpívaly, kostýmy nevycházely. Ach můj bože, co to je? Burger balení versus obsah. Ach můj bože, jak to... Já bych to normálně šel vážně. Toto, ne. Ne, prostě ne. Ne. Tak špatně. A jako, teď to... A jo. Proč on se stěží, že je to špatný?
Lidi jdou úplně do sami. No lidi, s tímto bych se asi s váma zatím rozloučil. Uvidíme se u dalšího videa. Zanechte like či odběr. A čau.